Simona Čambalová. Lenka Černá. Lenka Ficencová. Linda Jandlová. Lea Kopecká. Ludmila Křižková. Martina Matějková. Jitka Rapantová. Lucie Staňková. Vendula Škopíková. V závěru slavnostního aktu požádám o slovo zástupce absolventů, slečnu Veroniku Vyšelovou. Vážení učitelé, milé dámy a pánové, vážení rodiče. Po 3 letech našeho studia na vyšší odborné škole přišel čas, o kterém jsme si dříve mysleli, že je pouze vytoužený. Nyní však nastala tato očekávaná doba a my můžeme směle prohlásit, že naše vzdělávací snahy dosáhly vrcholu. Na vyšší odborné škole v Uherském Hradišti se nám zalíbilo a jen těžko se s ní budeme loučit.
Zkrátka, bylo nám tu až moc dobře. Nyní jen s úsměvem vzpomínáme na počáteční nesmělé seznamování se spolužáky, spolužačkami, s učitelským sborem, ale také s novým učivem. V našich očích budili hrůzu i údiv neznámé pojmy, složité ekonomické výpočty a spousta zákonů, jejichž obsah se nám zdál často nepochopitelný. Postupem času, jak šla léta, jsme však drtivou většinu učiva pochopili a začali litovat, že to krásné období na hradišťské škole se blíží ke konci a že naší bude tato škola již jen ve vzpomínkách. Vážení učitelé, přijměte prosím poděkování za 3 léta, během kterých jste se do nás snažili, někdy i marně, vložit nové vědomosti. Přiznáváme, že náš zájem o učivo byl často velmi kolísavý, což vaši snahu trochu komplikovalo. Přesto můžeme s jistotou říci, že vaše snažení nebylo úplně marné. Důkazem je právě to, že se dnes účastníme této slavnostní události. Kromě učitelů si ale poděkování zaslouží i naši rodiče, kteří nás během studia podporovali a měli ať už větší či menší pochopení pro naše občasné poklesky. Přijměte tedy i vy náš dík. A nyní, vážení přítomní, je pouze a na nás, kudy naše další cesty povedou. Věřme, že se vydáme tím správným směrem. Slavnostní ceremoniál bude zakončen studentskou hymnou Gaudalus Igitur. Prosím, postaňte.
Zaplánované.